Čaute, zdravím do Česka. Chci vás pozdravit z Floridy. Tady je krásně, ale samozřejmě v té naší české zemi je krásně taky, když si to děláme krásné v té naší české zemi. Já bych s váma chtěl dneska sdílet a tím, jak jsem v Americe a v podstatě za posledních 10 let trávím zhruba 2-3 měsíce v Americe každý rok pravidelně a snažím se nějakým způsobem porovnávat, zjišťovat, učit se. A ta hlavní věc, která mi nejvíce vrtá hlavou a nejvíce mě upřímně mrzí na naší zemi, protože tohle je vzkaz pro naši zemi, pro Česko, jak udělat tu zemi lepší, že už se od roku 2012-13 snažím různými prostředky podle těch zkušeností, které mám, tu zemi zlepšovat. Podle toho, jak já vnímám, na co narážím a co potřebuje. Že začal jsem v roce 2014. Mimochodem moje jméno je Markus Revolta. Někteří mě znají pod Markus, někteří Markus X, někteří Mareka Leta. Tak dlouhé roky jsem, když jsem byl mladý, tak jsem rapoval o tom, co vnímám, že je ve společnosti problém. A když jsem byl mladý, tak ta nejkontroverznější věc na mě, kterou lidi považují, je moje změna názoru, co se týče peněz. Protože když jsem tehdy se snažil motivovat lidi, jak jsem je motivoval ke cvičení, k tomu, aby nebrali drogy, k tomu, aby se neožírali, k tomu, aby na sobě pracovali. Bavil jsem se i o společnosti, rapoval jsem o společnosti, o tom, co se mi nelíbí, že věřím na to, že jsou opravdu zlí lidi, kteří nějakým způsobem manipulují s ekonomikou. Že kdekoliv, kde je krize, v jakýmkoliv státě, kde je krize, někdo ji vytváří. Krize nevzniká sama. Problémy, války, utrpení, hate, to nevzniká samo, to někdo vytváří. Takže o tom jsem se taky vyjadřoval, nicméně ten nejhlavnější změna u mě v mém životě byla, když já jsem v roce 2014 poprvé vycestoval do Ameriky. A trošku to ve mně obnovilo to poznávání toho, že ten problém v Česku je, že lidi žijou v nedostatku. Jo, žijou v nedostatku. A když člověk začne mít velké sny, velké cíle, podle jeho uvážení toho, že by chtěl něco víc v tom životě, tak zjistí, že k tomu vždycky potřebuje peníze. Mimo prostě disciplínu, odhodlání, mít dobré schopnosti, dobrou komunikaci, mít schopnosti a tak dále. Ale prostě vždycky přijde na to, že potřebuje peníze k tomu, aby vytvořil nějaký velký projekt, něco většího. A já jsem si říkal, kurňa, že žádný člověk se nerodí s tím, že by tak, já jsem se narodil a chci hned vydělávat prachy, protože jak víme, prachy není to ten prvotní cíl, za čím se ženem, ani já, že jo. Takže proč já jsem tak se začal soustředit na peníze, že jsem upřímně a čestně zpozoroval, že to, co pomůže naší zemi mimo dalších spoustu věcí, je, že lidi jsou zrujnovaní po komunismu, protože v České republice si po komunismu rozebrali náš stát a bohatství našeho státu pár lidí, já nechci nikoho jmenovat, protože to není můj způsob získávání pozornosti, na to jsou tu jiní odborníci, kteří potřebují získat pozornost tím způsobem, že útočí konkrétně na určité lidi, aby získali pozornost, protože kdyby mluvili o sobě, tak je nikdo neposlouchá. Takže jsem zpozoroval, kurňa, v čem je problém v tom Česku, že neexpanduje tak rychle, že lidi, jsem zpozoroval, že jsou frustrovaní. Já nevím, jestli jste to zažili vy někdy v rodině, když jste vyrůstali. Já jsem zažil to, že peníze jako byly problém, že způsobují stres, že lidi jsou vůči tomu ve stresu a potom jsou závistiví někdy, potom nepřejou druhým, potom je mrzí, když vidí u někoho, že má něco víc. A to je to, co si myslím, že a pevně věřím, že Česká republika více potřebuje. Ať už je to zaměstnanec, ať už je to člověk, který pracuje rukama, což já jsem pracoval rukama taky. Já jsem byl dělník, byl jsem elektrikář, byl jsem sekuriťák. Vím, jak je to stát na
10 až 12 hodinové směně pětkrát v týdnu na nohách. Takže jsem si to zažil a prostě je to frustrující, když člověk dělá dobrou práci a nemá ten, za to tu odměnu, protože v České republice lidi nejsou vzděláváni a vychovávání k tomu, že peníze jsou dobrá věc. Nikdy nebudu tvrdit, že jsou nejdůležitější věc, ani jsem to nikdy netvrdil, ale nejsou vzděláváni v tom, že peníze jsou důležitá věc, na kterou je potřeba se zaměřit. A spousta mladých lidí tráví čas u počítačů, u nesmyslných videí, místo aby se vzdělávali v tom, jak vydělávat peníze. Protože já jsem byl v té pozici taky, když jsem na to sral, věnoval jsem se jenom práci a pak jsem zjišťoval, čím víc jsem toho v životě chtěl, čím víc věcí jsem chtěl udělat, ať už to bylo natočení hudebních videoklipů, ať už to bylo přispět na nějaký projekt někomu, ať už to byly lidi okolo sebe, který jsem viděl, že finančně trpí. Pravděpodobně ten člověk, který nevnímá ten problém, že lidi finančně trpí, tak se zajímá jenom o sebe, protože když člověk skutečně otevře oči a začne se dívat okolo sebe, tak vidí, že lidi finančně trpí. Jo. Česká republika finančně trpí. Zpátky k tomu, jenom pár vyvolených lidí se jim daří v Česku dobře, protože kdysi, já to tvrdím a viděl jsem dávno i rozhovor s panem Vávrou, který prostě říkal, že jo, dneska to ta mládež má, co týče podnikání, těžší, protože tehdy, když dám jednoduchý příklad, člověk, že jo, po 89., po 90., kdy byl obrovský tlak na to, aby se tady rozjel kapitalismus, tak prostě já znám story, příběhy od svých strýců, od lidí v rodině, že prostě tehdy ti spali peníze, tady máš, já nevím, 10 milionů s 1% úrokem a kup si za to nemovitost. Někdy bezúročné půjčky dávali, někdy 120% hypotéky jsem slyšel příběhy, co znamená, že nemovitost stála, nevím, 10 milionů nebo 5 milionů a ty jsi dostal ještě o 20% víc půjčku na to, jo. Co samozřejmě v dnešní době v tom Česku je absolutně out, jo. Dneska rozjet biznis a rozjet něco velkého, což každá země potřebuje. Každá země potřebuje hodně podnikatelů. Kdo si myslí, že ne, tak byl ovlivněn a infiltrován tím komunistickým mindsetem, ať mají všichni stejně a pak nezáleží, kdo pracuje víc, kdo pracuje míň. Že spravedlivý systém je, kdo pracuje víc, má mít více peněz. A zaměstnává lidi okolo sebe, kterým dává příležitost. Takže co vnímám, kdykoliv, s kýmkoliv se tady bavím v Americe, fakt s kýmkoliv. A oslovíme téma peníze, každý na to reaguje pozitivně, je to důležité. Je to důležité, chtěl bych víc. V Česku, podívejte se na mě, já poslední 3 roky, 4 ve velkém šířím mentalitu double, což je dvojnásobek, jak vydělat dvojnásobné množství peněz, jak si dvojnásobně zlepšit život. A kolik nesmyslných kritik, hejtů tohle téma přitahuje, protože se mi podařilo nazbírat přes 100 000 followerů na Instagramu s tímto tématem, na TikToku i na Facebooku. A kolik lidí tohle dráždí, a já jim to nemám za zlé. Já jim to fakt nemám za zlé, nemyslím si, že jsou to zlí lidi, ani už je nepovažuji za svoje hejtry, protože ve skutečnosti to, proč je to dráždí, je, že je to jejich ruina, že to je jejich osobní neštěstí v životě, že kurva neví, jak v tom životě vydělat více peněz, ať už zaplatit dobrou školu dětem, ať už si koupit lepší jídlo, ať už si koupit lepší oblečení, ať už se více postarat o svůj zevnějšek. A to je prostě ten problém. To je prostě ten problém, že nevedeme lidi už od škol a střední škol k tomu se naučit základy peněz a změnit tu mentalitu České republiky na to, že peníze jsou důležité. Stačí tohle. Já tím neříkám, aby každý byl milionář, aby každý byl podnikatel, ale prostě čím více bude úspěšných podnikatelů, kteří vytváří dobré produkty, čím více lidí si budou přát navzájem peníze. Já přeju peníze úplně každému. Úplně každému, kromě lidí, kteří vydělávají peníze něčím, co ničí lidské životy. Já nevím, zbrojářský průmysl,
drogový průmysl a tak dále a tak dále. Všem lidem přeju více peněz, protože ve většině případů, když má někdo více peněz v Česku, tak zaprvé z většiny případů je zatím obrovská tvrdá práce a obětování, které lidi nechcou čelit tomu, kteří nemají peníze, že fakt udělali něco víc, že vykročili z té komfortní zóny. A za druhé, že tito lidi, když vydělají nějaké peníze, tak se začnou schovávat. Že kolik máte bohatých lidí v Česku, další rozdíl, ke kterému se dostanu, mezi Amerikou a Českem, kolik lidí v Česku, kteří mají skutečně peníze, že já se stále považuji za podnikatele v rozjezdu, i když si myslím, že jdu velice rychle, velice rychle. Minulý rok jsem skutečně udělal se svým týmem a se svými parťáky a spolumajiteli, jsme udělali 50 milionů obrat za rok. A když hejtři chtěli, ať to zveřejním, tak já jsem si uvědomil, že já tady nejsem pro hejtry, já tady jsem pro svoje fanoušky. Pro svoje fanoušky a budu komunikovat ke svým fanouškům. Já nemám, mojím cílem není změnit hejtry, protože dokud ten hejter nezmění ten mindset, že peníze jsou důležité a že je důležité přát druhým úspěch, tak jim není pomoci žádným důkazem. Několikrát jsem měl lidi, kteří prostě ten mindset nemají v pořádku, co se týče peněz, ukážeš jim důkaz a oni hledají další. A hledají další. Proč? Protože oni chcou dokázat ten svůj mindset. Já můžu zítra ukázat, že skutečně jsme udělali 50 milionů obrat a všichni ti hejtři budou hledat něco dalšího špatného na mě. A to já jsem si uvědomil, že vlastně tím to není ten způsob, jak se říká zavřít hejtrům hubu. A to já ani nechci. Dokud lidi nezmění mindset a úvahy o penězích v Česku, a to je to, co se snažím, tak se Česko nebude mít dobře. To je můj vzkaz Česku, že skutečně pokud lidi nezmění svůj postoj k penězům, že peníze jsou důležitá, praktická, skvělá věc a zaslouží si je ten, kdo tvrdě pracuje, kdo hodně pracuje, ale nikomu peníze, více peněz, ať už za dělnickou práci, ať už za podnikatelskou práci, ať už za obchodní práci, ať už za jakoukoliv práci, nepřijdou do cesty více peněz, pokud za A si jasně neustabilní postoj, že peníze jsou důležité. Za prvé. A v tom je Česko prostě na tom špatně. V tom je Česko problém a je to předstíraný problém, protože ti lidi, kteří se snaží přesvědčit například mě, ať už v komentářích nebo kdekoliv, nebo ve videích, kterou mě točí, že to je špatně sehnat za penězi, tak oni sami, já vám garantuju, že oni sami je chcou. Oni sami je chcou a bohužel se jim nedaří tak, jak by chtěli. Nebo jsou i někteří, kterým se to daří, ale nedělají to poctivým způsobem. A proto se snaží dokázat, že ten, kdo poctivým způsobem vydělává peníze, že já vydělávám poctivým způsobem peníze, tak se snaží na něm najít chyby. Aby si u sebe ospravedlnili to, že vydělat peníze jakýmkoliv způsobem je správné. Já nesouhlasím s tím, že jakýmkoliv způsobem je vydělat peníze správné. A správné je vydělávat peníze produktem, který přináší užitek jeho zákazníkovi. No a tomu se dostáváme k finiši, co jsem vám chtěl říct, že musíme pracovat tvrdě na tom, měnit myšlení lidí v Česku, že peníze jsou důležité a začít o tom otevřeně hovořit. Není na tom nic a chápu, že to způsobilo to, že ten, kdo vydělává peníze, tam příklady třeba u sebe teda, když si koupím sporták, když si koupím drahé auto za tvrdou a poctivou práci a odměním se a ukážu to, tak chápu, že to může působit depresivně, když člověk vidí, že by to chtěl taky a nemá to, tak zakryje tím, já to nechci, to já jsem nikdy nechtěl a je to špatně, že to máš. Ale to není ten způsob, my musíme se naučit být v pohodě z toho, že někdo se má líp. Musíme se naučit v pohodě z toho, že někdo se má líp. Není tady téma, kdo je lepší člověk, horší člověk, je to prostě jenom téma práce.
to, jestli já vydělávám víc než někdo, nebo někdo vydělává víc peněz než já, neříká, kdo je lepší člověk, kdo je hodnější člověk, kdo má lepší srdce, kdo je šťastnější. Tohle téma by vůbec nemělo být spojované. Vůbec. Štěstí a peníze by vůbec neměly být jako spojované, protože peníze jenom říkají ve většině případů. Jo. Neexistuje absolutně, že u všeho to platí stejně. Kdo má více peněz, tak je velká pravděpodobnost toho, že prostě má lepší informace o životě, ví něco víc než ty, vytvořil si kontakty, udělal rozhodnutí a odhodlal se jdu vydělat peníze a šel přes nepříjemné situace a selhání. Já jsem teď se byl ostříhat v jednom salonu tady na Floridě a stříhala mě paní majitelka, říká 20 let tady máme tento salon, má 20 lidí, kteří pro ní pracuje. Říkám, wow, to 20 let, to je úžasné, klobouk dolů, máte to tady krásné, 20 zaměstnankyň. Říkám, jak se to dokázala? A ona říkala, mnoho selhání, které se musela překonat. Takže já ti chci pozbudit všechny, pokud začínáte a chcete se vydat na tu cestu více peněz, to, co je důležité, je fakt odvaha. Jako odvaha čelit tomu, že budete ukazovat lidem, že pracujete tvrději, i když se tím nechcete povyšovat na druhé. Já se nechci nad nikoho povyšovat. A naopak, když někdo má více peněz než já, tady v Americe potkávám spoustu lidí, kteří jsou stokrát na tom líp, tak to beru jako inspiraci, jako jak jsi to udělal, snažím se vzdělávat, snažím se zjistit, jak, co. A protože já osobně chci vydělat více peněz, a přeju každému, ať vydělá více peněz, aby si kupoval lepší oblečení, lepší jídlo, měl lepší bydlení, měl lepší možnost postarat se o rodinu. A zpátky té paní majitelce říkala prostě spoustu selhání, jo. Spoustu selhání. A to je ono. Takže to, co peníze ukazují, když má někdo víc, pravděpodobně ve většině případů si ujasnil, jdu do toho, jdu přes překážky, jdu přes selhání, nebudu se litovat, budu mít kuráž. A pro tyto lidi, tady já jsem, pro tyto lidi šířím myšlenku dvojnásobek, že tvůj další krok a cíl je vydělat dvojnásobné množství peněz. Co znamená, pokud vyděláváš 10, jak vyděláš 20. Pokud vyděláváš 20, jak vyděláš 40. Pokud vyděláváš 40 000 měsíčně, jak vyděláváš 80. Pokud vyděláváš milion, jak vydělat 2 miliony a mířit na víc. Mířit na víc, protože jeden ze smyslů života, který já osobně věřím a věřím, že České republice pomůže, je víc. Zajít do jakékoliv prosperující země, ať už je to Arabské Emiráty, ať už je to Švýcarsko, ať už je to Rakousko, ať už je to, nebudu říkat Amerika, protože Amerika je docela na tom špatně, že liberálové infiltrují svět bláznivýma myšlenkama, už to přichází i do Česka. Ale třeba Florida je super, protože Florida je orientovaná na biznis, na cestovní ruch, na nemovitosti, na prodej. Já tady potkám neustále někoho, kdo prodává něco a prostě berou to jako normální věc. V Česku je potřeba změnit mindset, co se týče peněz. A to, co tím chci říct, peníze jsou dobrá věc a jak je získáš? Produkuj jak nějaký produkt a pracuj, protože za peníze se skrývá tvrdá práce. A když to budeme mít na lidi, kteří vydělávají netický způsobem, třeba nevíme tomu, že prodává drogy, tak i ten člověk, i když to nesouhlasím s tím a z dlouhodobého hlediska žádný člověk, který vydělává peníze neetickým, nečestným způsobem, se mu nebude dařit. Nebude. Prostě fakt nebude, ať už osobně, rodině, že vidíte, že lidi, kteří dělají zlodějny, tak prostě končí ve vězení. Končí ve vězení. Dřív nebo později končí ve vězení. Ale co tím chci říct, je tam, je to paradox, ale je tam i ta tvrdá práce. Takže zvol si dobrou cestu, dobrý produkt, něco, co vnímá, že přináší společnosti užitek,
co může být vyměněné za peníze, a produkuj, pracuj na tom, běž přes selhání a běž vydělat dvojnásobek peněz. To je to, co přeju všem, protože pokud v Česku teoreticky by všichni začali více pracovat, začali by vydělávat více peněz a mentalita České republiky by se zlepšila, protože to, co já vnímám, nevím, jak vy, napište mi do komentářů, člověk, který nemá dostatek peněz na to, co chce, je ve finále nešťastný. Takže peníze jsou spíš prostředek, jak na pomoc aspoň trošku, jak by šťastnější, protože člověk, který má na permanentku do fitka, má na dobrou výživu, má na to trávit čas s rodinou a přáteli, tak prostě věřím, že mu to k tomu štěstí i dopomůže. Nebudu to spojovat, že peníze rovná se štěstí, v žádném případě. Peníze rovná se více možností a rozvíjí se pak kreativní myšlení, protože čím více peněz máš, tím více vidíš, OK, jak dobře to můžu použít, co můžu zlepšit. Takže tak, napište mi do komentáře, co si o tom myslíte vy, jaký je váš názor na peníze. Kdyby někdo napsal, že jeho názor na peníze je, že nejsou potřebné, že to je blbost, tak mi napište, jak jste na to přišli. Čím v životě vy vyděláváte peníze? Já osobně vydělávám peníze tím, že vzdělávám lidi, mluvím k lidem, prodáváme solární a fotovoltaické elektrárny, mám marketingovou firmu, točíme, produkujeme, tvrdě pracujeme, děláme weby, děláme placenou marketingovou reklamu, točíme reklamní videa a je zatím tvrdá práce. To není jen tak, že peníze padají z nebe, v žádném případě. A jelikož to, co předávám a to, co sdílím, si myslím, že je klíčem k tomu, aby se, jedním z klíčem k tomu, aby se mentalita v Česku, já v to fakt věřím, zlepšila, tak budu rád, když mi v tom pomůžete, budete sdílet moje videa, budete to shareovat, budete to lajkovat, dáte mi odběr, protože Česko potřebuje mentalitu double. Já v to věřím. Česko potřebuje mentalitu double, jak začít vydělávat více peněz, protože zatím je, jak více pracovat, jak více si přát navzájem, jak více si fandit navzájem, jak více si dopřávat navzájem, jak se nevěnovat hejtování druhým lidem, protože ti lidi, kteří hejtují druhé lidi, tak to většinou monetizují, protože hejt přináší pozornost. To není věc, na které já si zakládám. A proč? Že neví, jak jinak vydělat peníze. A zase jsme u penězí. Že lidé, kteří bulváry, reakční videa, reakční kanály, se živí na pozornosti z hejtu a z kritiky, kterou transformují na peníze za reklamy na YouTube videích a různě na hejtu, což je nízká forma žití. Opět to ukazuje obrázek České republiky. Česká republika potřebuje si fandit, podporovat, přát, když má někdo víc, učit se od něj. Kdo se nechce učit, že nevadí. Kdybych já byl zaměstnanec, abych určitě fandil svému šéfovi, ať se mu daří a ať má superkáru. Protože když se má dobře můj šéf, budu se mít dobře i já. A budeme všichni expandovat a budeme úspěšní, jak jen můžeme. Hodně zdáru všem, hodně síly všem, mějte se a brzy zase na viděnou. Pokud se ti video líbí, dej like, dej odběr a pojďme šířit myšlenku, že pracovat a vydělávat více peněz je správná. To Česko potřebuje.